Takže před sebou, no, před námi je ještě příběh Roberta Kopla, jeden příběh a tři poselství. Vypadá to, že Robert je připraven. Robert Kopl! Mám otce a ten mě za celý život naučil spoustu věcí a mám jej kouč, díky kterému jsem se i já naučil spoustu věcí, o kterých třeba on nemá ani páru. A vždycky to dojde do nějakého bodu, kdy si myslím, že už vím všechno a kdy mě ten osud, budoucnost, přítomnost vždycky trošku tak pokárá a připomene mi slogan, kterým se řídím, a to sice, že vím, že nic nevím, v čemž je určitá pokora. Takže můj otec z ničeho nic onemocněl a dostal rakovinu prostaty. Podstoupil nějaké operace a nějakou chemoterapii a tak dále, kterou já jsem mu vymlouval, ale už bylo docela pozdě, takže to tak muselo být. A k tomu ještě se ozvalo srdce a on prodělal čtyřnásobný bypass. Přesně tak. Čtyřnásobný bypass. Takže měl hnedka několik věcí, včetně toho, že má nějak nedokonalou krev, což mu komplikuje celý život, dá se říct. No a dopadlo to tak, že skončil v nemocnici, v IKEMu, a bohužel toho měl tolik, že začal odcházet. Začal hubnout, přestal jíst a doktoři už si s ním nevěděli rady. Občas to bylo úsměvný, protože celá rodina jsme mu tam nosili různé jídlo a fakt jako labužnický pokrmy, úplně dá se říct. Jednou dokonce řekl, no víte, já to asi nesním, možná by to chtěl nějaký jednohubky, že bych tak zopal přes ten den. A to už jsme si vážně mysleli, že si dělá srandu, protože jsme mu nosili úplně všechno, ale jednohubky ještě ne. Že nás jen tak zkouší, tak jsme mu je donesli a on jedala sestra. Jo, takže... Ale neustále odcházel, zhubnul asi 35 kilo, což bylo hrozně moc. Krmili ho přes, říkal jsem mu vnitrožilně, nebo tak nějak, krmili ho prostě chemicky, ale nestačí to. A odcházel dál a já jsem nevěděl, co s tím mám dělat. A myslel jsem si, teď já už přece všechno vím. Táto, pojď, dáme cíle prostě a toto, jo, a dáme afirmace, budeš říkat afirmace. Ale to je jako kdybych chtěl po malým kůzleti, aby vyskočil do vejšky, kam vyskočí pouze dospělá koza. Jo? To znamená, že on není určitě připravený na afirmace a na nějaké samoléčení. Nebyl. A já už jsem nevěděl, co s ním, a shodou okolností jsem měl schůzku s Jarmilou Klímovou úplně na jiný téma. Ale ona na mě poznala, že se mnou něco je, a podej by ne, když už rok docházím do nemocnice, den co den, a snažím se ho nějakým způsobem motivovat k tomu, aby víc bojoval. Zdálo se, že už bojovat nechce. 75 let a fakt potíže je veliký. Jo. Nohy, to vám taky rozříznou celý lejtko a vezmou vám z toho ty žíly. A ono, jak moje 75 let, má problém už s vícero stran, včetně ty krve a tak dále, já jsem mu to nechtěl hojit, hojí se mu to do dneška už třetím rokem v podstatě. Jo? Tak jsem šel na schůzku s Jarmilou Klímovou a povídali jsme si, a jak už jsem řekl, ona poznala, že nejsem v pohodě, tak já jsem jí to řekl a dostal jsem pořádnou lekci. Protože ona se mě ptala, a teďkom dobře poslouchejte. Já jsem samozřejmě říkal, já mu dávám afirmace, toto, a ona říká, mlč. Já se tě na něco zeptám. Pro co žije? Má motivaci tvůj táta žít? Proč žije? Proč by měl zůstat naživu? Proč by to měl přežít? Ještě do toho dám vsuvku, v tu chvíli už doktoři nad ním zlomili hůl a říkali, že si mysleli, že už to nezvládne. Že už je za čárou. A že je na čase se s ním rozloučit, protože pokud to takhle půjde dál, tak uplyne několik týdnů nebo měsíců a bude pryč. No takže ptala se mě, pro co žije. A je tam má doma manželku, jsou spolu 50 let a určitě se mají rádi. To je málo, říkala. To je málo. No.
Dobře, má psa a fakt toho má fakt, to je málo. Dobře, má 3 děti a kupu vnoučat, to je málo. Pokud nepotřebují od něho vyloženě zachránit, tak je to málo. Tak a co může být víc než rodina? A ona povídá, jakou má vášeň. Jediný, co ho zvedne z postele, je vášeň. Důvod, proč jít dál, proč žít. Buď potřebuje zachránit děti, nebo zachránit manželku. Pakliže nepotřebují od něho zachránit, musí si najít svou vášeň. Protože bez té vášně tělo nebojuje. Tak jsem se zamýšlel a zjistil jsem, že nevím, jaká je jeho vášeň. Pak jsem u něho u postele zjistil, že ani on to neví. Říkám, tak to je průšvih. A na rovinu jsem u něho vypadl, tak táto, tak už je to tady, už odcházíš? No ne, proč? No, protože odcházíš. A řekl jsem mu celý ten rozhovor s Janou Klímovou a zkusili jsme vymyslet vášeň po kručkách. Naplánovali jsme, že se podíváme do rodného města. Naplánovali jsme, že navštívíme naši rodinu z Třebíče, teď oni bydlejí v Vymurku, já v Praze. Takže jsme naplánovali malinké věci. Protože Jarmila Klímová řekla, on se musí na něco těšit, jinak nebude bojovat už. Takže jsme to naplánovali a přijdu tam další den a lékaři říkají, hele, dobrý, lepší nějaký. Jo, nevím tedy, jako čím to bylo, čím to je, ale začal jíst. Málo, ale začal. Druhý den, třetí den došlo k takovému zlepšení, že doktoři už vůbec tomu nevěřili a říkali, nevíme, jak se to stalo, ale jde nahoru. A od té doby jde nahoru den co den. A tak si říkám, vášeň, vážně to je tak silný, mít vášeň a ta vášeň mě udrží naživu. Ten důvod, proč, je to, že někdo potřebuje zachránit, nebo prostě najdu svoji vášeň, svůj směr, svou vizi a půjdu za ní. A tak mám pro vás s touto příběhou, tady vidíte, žil několik týdnů, tuším 2,5 měsíce s otevřeným hrudníkem, protože tam dostala samozřejmě zánět, imunita nefunguje v takových případech. A dali mu tam takový nafukovací polštář, který dovoluje toho člověka nechat otevřenýho a čistit ho, jo, vevnitř od těch různých zánětů. Protože antibiotika už nepomáhaly, bylo to fakt zlý. Nicméně to zvládnul. Říkají mu Tore, protože když byl mladý, tak to byl rváč. Ale byl to férovej rváč, ale nikdo mu nechtěl jít do cesty. Můj táta teď žije a je opět Tore. Bojuje, teď je na chvilku zase v nemocnici, ale vítězí na plný čáře. Je mu 75 let, pojedeme spolu do Egypta a máme spolu naplánovaných x dalších šancí. Ta první mesič je, ego je zde vždycky, a téměř nikdy to s náma nemyslí dobře. Téměř vždycky nám to škodí, téměř. Za druhý, víra je to, co vás udrží při životě a to, co vám dá sílu bojovat, tak je vášeň. Pokud ji nemáte, tak ji najděte, protože o tom je život. Dělat to, co miluju. A bláhový je ten, kdo si myslí, že bez vášně bude mít mimořádný život. Tak za mě říkám, nebude. Buď tu vášeň najdeš, a budeš zdravý a šťastný, nebo ne. Nic mezi tím není. A to je vlastně všechno, co jsem chtěl dneska říct. A i když nefunguje hudba, já rád mluvím do hudby, tak se rozloučím básní, předtím, než vyhlásíme výherce tamtoho kola těch ostatních těch. Na chvíli se zastav,
chrabry bojovníků a spočin aspoň na chvilku. Než tě povolá bojiště potřebných mužů, žen, dcer a synků. Aby se za ně bojoval a černé stíny posil mentální mačetou. A všechno podobné zlu, bolesti, zklamání a i temnotu spletitou. Vím, že jsi statečný válečník a nikdy se nevzdáváš. Že jsi poslem lásky a cti a že nerad prohráváš. Ale na chvíli se zastav, chrabrý bojovníku, a spočin aspoň na chvilku, než tě povolá bojiště potřebných mužů, žen, dcer a synků. Zítra zas postavíš se, zítra zas posvítíš na cestu zoufalým hrdinům, zítra zas své záda nastavíš běsnícím porivům. Ochráníš maminky a jejich holčičky, tatínky, syny i jejich křehké babičky. Ale teď spí a sílu načerpej z dalekých hvězd. Zítra slunce vyjde zas a odhalí ti několik ztracených cest. Klidně spí a neboj se, že svět přes noc zanikne. Zítra se spojíme a láska skrze nás ven do světa pronikne. Takže to je všechno. Já vám děkuju.